Ahoj, tady kanál Paťa Radní. Vítám vás u dalšího videa, napsali jste mi nějaký dotazy, já jsem z těch dotazů vybral dva, které se mi tak nějak líbily a jsou zajímavé a myslím si, že spousta lidí to bude zajímat. Ta odpověď je tady napsáno. Tana Brno, Natural Med. Dobrý den, proteinci přislazují medem. Proteinci přislazují medem. Není problém, paní Nano, pokud med máte od dobrého zdroje, je to dobrý včelař, jo, prostě, který med si dělá pro sebe, tak tam je minimálně cukr a ta kvalita určitě bude vysoká. Takže med, jo, do proteinu jako naturál, který nemá chuť, úplně v pohodě. Jo. Lidi mi píšou, že si dávají i z kořicí, dávají si banán, různě to kombinují. Hele, je to na vás, kreativita, nechá se na vás. 100 lidí, 100 chutí, opravdu, nic si nepokazíte. Pak tady píšete, paní Nano, že pane Patriku, je možný si přidávat naturál do vánočního pečiva? Co si myslíte? Děkuji, Dana. Do vánočního pečiva naturál není problém, mám vyzkoušený jak naturál, tak živočišný, jako naturál živočišný, tak i rostlinný. Ne, že bych to já pekl, peče to moje žena, tyhle buchty s proteinem, naprosto jsou senzační, hele, nemám s tím vůbec žádný, jo, že by to nemělo chuť, nebo že bych tím naopak uškodil vlastně té bábovce, nebo tému pečení, který zrovna teďka děláme. Hele, za mě klidně to, dejte do toho pečiva, vyzkoušejte to, protože lidi různě kombinujou, jo, myslím si, že nic neuděláte špatně a naopak si zvýšíte vlastně nutriční hodnoty toho pečení, takže jo, určitě za mě, jo, je to správně, nebát se jít do toho. Pak nám tady píše otázku Roman Hulín a to je, ahoj Paťo, můj dotaz k tobě přímo z hospody. No, to je krásný, Romane, že nám píšeš z hospody, když jdu z tréninku, tak si s kluky vždy dáme jedno pivo. Je to špatně? Ne, není to špatně. Pivo, jedno, jo. Když jich dáš 5, 10, už je to horší, jo, od toho odstoupit. Ale pokud si budeš dávat jedno, tak jedno pivo má vlastně řadu vitaminu B. Můžu jmenovat B1, B2, B3, jo, B4, pak je tam B6, B12, jo, prostě. Dokonce tam jsou vlastně ovocní cukry, jakože fruktoza a glukóza, ty jsou velice dobrý jako energetický, takže po tréninku, aby si zpátky dodal energii do těla, jo, takže určitě jo, to pivo, vůbec se toho neboj, jdi do toho. Potom je tady, mě píše, že Romane ještě, ale jinak se snažím jíst normálně a i protein od Fit Day si pravidelně kupují. Teda já ne, ale moje polovička, prý ať jsem fit. Co ty na to, jako znalec? Dík za odpověď, Roman Hulín. Pozdravuji tvoji polovičku, je vidět, že má vytříbený vkus, protein, že ti kupuje, to je pecka, jako, to by se mi taky líbilo, kdyby mě manželka kupovala protein, bohužel já si ho kupuju sám, takže určitě jo, a když chce ještě vidět, že jsi zdravý, že chce tě mít zdravýho, hele, Roma je perfektní žena, jo, takže určitě gratuluji, no a vůbec se to nebát, no a cvič dál, dělej to, co děláš, i to pivo si dávej po tým tréninku, myslím si, že to děláš správně. Vůbec se toho neboj. Jo? Takže asi tak. No. Takže to jsou dva dotazy, které jsem vám dneska vybral a děkuji za zhlédnutí a těším se na vás u dalšího videa. Čau.